Dobrý deň, rád by som sa vás opýtal, odkiaľ ste ku nám prišli? Skáďal ste prišli? Z Brna. Dobrý den, jo, jsme z Brna a dojeli jsme do Bojnice na zámek a tady ti papoušci nás tady překvapili a moc se nám tu líbí. Takže ste o nás vôbec nevedeli, áno? Ne, úplně náhodou, když jsme šli okolo. A čo sa vám najviac páčilo na tomto zážitku s arami, s papagajmi? Romeo. Ara hyacintový, kterýho jsem si mohl pomazlit a krásně se chtěl nechat podrkat. A čo vás prekvapilo na týchto papagajov? Či sú krotké, či ako? Ako na vás pôsobili? Jsou strašně hodní a vůbec neklovou a vůbec se jich člověk nemusí bát, to je super. A i děti se jich nebojí. A keď ste ku nám vchádzali a videli ste papagaje, tak boli splnené vaše očakávania ohľadom krotkosti, alebo tak? Určitě ano. Čekal jsem, že budou krotcí, ale nečekal jsem, že si nechají tolik líbit, že se tak budou, že tak poddajně se nechají mazat. No, a taky, aby to nebylo líto, taky uděláme muchliky, tak, ještě, tak.